už toho vašeho zapírání mám dost. Nenamlouvejte nám, že nevíte, co to máte nad hlavou. Nad hlavou? Já prosím, nevím. Růženo! Pojď mu zrcátko. Jsem nějaká růžena. A tak Vašáková, bude to! Nezdržuj. Prvo, co to je? Nehrajte žádnou komedii, to na nás neplatí. Jak si to člověče představujete běhat za bílého dne po ulici s takovou fakulí a bez povolení? Ale pane komisaři... Jméno. Jméno. Josef Knotek. Je narozen? 4. října 1873. Kde jste ho zadržel? V Elektrice, na Malostranském náměstí. Vypadá to jako šajn. A nemění se to. Takhle to svítí už půl hodiny. To máme od 7.30. Se divím, že mu na to skočili. Takovej podfuk. To by se tak hodilo Mařeně Sungeltu, co dělá ze sebe svatou. No bude. Růžena, nech si ty poznámky. Včera jste ještě nic neměl? Ne, docela nic. Ale pane inspektore... Obvodní komisař. Pane obvodní komisař, jak já s tímhle půjdu do banky? To musí mít v kapse nějakou baterku, podívejte se. Dejte ty ruce nahoru. No tak. Pane komisaři, nikde nic nemá. Jak dlouho to provozujete? Ale pane komisaři, já... Mlčte, nebyl jste tázán. Dejte ruce dolů. Zdroj šajn bez elektrického přívodu ani baterky. Pane komisař, trochu to hřeje. Zkuste to. No? Hřeje.